Ale v souvislosti s tou Ukrajinou, britský premiér Johnson, tak vlastně teď, ne, že by bylo směrodatné, co on říká, ale řekl zajímavou myšlenku, že Unii, ať si vybereme ruský plyn anebo Ukrajinu. Ne, že by bylo směrodatné, co on říká, ale řekl zajímavou myšlenku. That for another 100 years American soldiers shouldn't have to be separated from their mothers just because Europe is incapable of being a guarantor of world peace, which it ought to be in order to make some amends at least for having given the world two world wars. Evropa se musí vzpamatovat dříve nebo později do své vlastní existence a sama rozhodnout, kolik a čích vojáků potřebuje k tomu, aby její vlastní bezpečnost a všechny širší vazby této její bezpečnosti... Ne, že by bylo směrodatné, co on říká, ale řekl zajímavou myšlenku. Že český spisovatel Václav Havel chce zítra zrušit Varšavský pakt a pozítří dokonce NATO, jak o něm píší někteří snaživí novináři. Václav Havel si pouze myslí to, co tu už řekl, že američtí vojáci by neměli být dalších 100 let odtrženi od svých maminek jen proto, že Evropa není schopna být garantem světového míru, kterým by být měla, aby aspoň trochu napravila to, že dala světu dvě světové války. 3. It is not true that the Czech writer Václav Havel wishes to dissolve the Warsaw Pact tomorrow and the NATO the day after that, as some eager journalists have written. Václav Havel merely thinks what he has already said here, that for another 100 years American soldiers shouldn't have to be separated from their mothers just because Europe is incapable of being a guarantor of world peace, which it ought to be in order to make some amends at least for having given the world two world wars. A všechny širší vazby této její bezpečnosti vysílali paprsky míru do celého světa. Václav Havel nerozhoduje o tom, o čem mu rozhodovat nepřísluší. Přimlouvá se pouze za skutečný mír a za rychlou cestu k němu. Sooner or later Europe must recover and come into its own and decide for itself how many or whose soldiers it needs so that its own security and all the wider implications of that security may radiate peace into the whole world. Václav Havel cannot make decisions about things that are not proper for him to decide. He is merely putting in a good word for genuine peace and for achieving it quickly. Že by bylo směrodatné, co on říká, ale řekl zajímavou myšlenku. Že by se měl brzo konat plánovaný summit států účastnících se helsinského procesu a že by mimo to, co má v plánu udělat, měl udělat i cosi víc. Rozhodnout, že takzvané Helsinky 2, plánované zatím na rok 1992, nejen mohou být dřív, ale především, že by měly být čímsi daleko významnějším, než čím se dosud zdálo. Ať si vybereme ruský plyn anebo Ukrajinu. To put it metaphorically, the millions you give to the East today will soon return to you in the form of billions in savings. Často slyším otázku,
jak nám Spojené státy mohou dnes pomoci. Má odpověď je paradoxní, jako ostatně celý můj život. Nejvíc nám pomůžete, když pomůžete Sovětskému svazu.